Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Moje jméno je Ludmila Bezdíčková, jsem praktickou lékařkou a vedoucí katedry všeobecného praktického lékařství v Institutu postgraduálního vzdělávání ve zdravotnictví v Praze a dnes si něco povíme o péči poskytované v ordinaci všeobecného praktického lékaře. V českém zdravotnictví praktický lékař funguje jako manažer zdravotní péče o pacienta. Ve vyspělých zemích zajišťuje primární péče většinu péče o zdraví populace a to za cenu minimálních nákladů ve srovnání s péčí sekundární a terciární. Prevence se také vyplatí. Všeobecný praktický lékař registruje osoby na 14 let, zpravidla ale až od 18 let a podmínkou je přitom veřejné zdravotní pojištění. Změna registrujícího poskytovatele primární péče je možná nejdříve po 3 měsících. Dále praktičtí lékaři poskytují takzvanou nepravidelnou péči a existuje povinnost všech všeobecných praktických lékařů poskytnout neodkladnou péči neregistrovaným pacientům. Osobám bez veřejného zdravotního pojištění s výjimkou neodkladné péče mohou praktičtí lékaři poskytnout zdravotní péči za přímou úhradu po vzájemné dohodě. Mimo to některé ordinace všeobecných praktických lékařů zajišťují takzvané pracovně lékařské služby. Pro akutní ošetření mimo ordinační dobu všeobecných praktických lékařů funguje lékařská pohotovostní služba zpravidla při velkých nemocnicích, ale v některých krajích také odděleně. A v případě ohrožení života má každý občan možnost kontaktovat zdravotnickou záchrannou službu na linkách 155 a 112. Pro správné fungování systému zdravotní péče je důležitá její návaznost. Praktický lékař indikuje doplňková vyšetření, ať už laboratorní nebo zobrazovací, a také doporučuje pacientům specializované vyšetření v rámci sekundární nebo terciární péče, a to formou vystavení žádanek. Co obnáší pravidelná péče praktického lékaře? Řešíme akutní obtíže, a to často v rozděleném provozu na infekční a neinfekční, tak jak jsme se naučili během pandemie COVID-19, za účelem snížení rizika infekce u pacientů, kteří mají chronická onemocnění a přicházejí naopak jako objednaní v době vhodné pro dispenzarizaci jejich chronických onemocnění. V rámci preventivní péče poskytují praktičtí lékaři preventivní prohlídky zpravidla v intervalu 2 let, a screeningové programy, jako je například screening nádorů. Dále poskytujeme očkování, ve většině případů také celé dospělé populaci. Dispenzarizaci pacientů s chronickými onemocněními provádí většina praktických lékařů a s těmi onemocněními myslíme vysoký krevní tlak, cukrovku, vysokou hladinu tuků v krvi, onkologická onemocnění, onemocnění štítné žlázy a další. Péči hrazenou ze zdravotního pojištění vymezuje legislativa, výkony a kompetencemi. V indikovaných případech může praktický lékař rozhodnout o nutnosti návštěvy pacienta doma. Činíme tak zpravidla u pacientů, jejichž hybnost je natolik omezená, že se nedokážou do naší ordinace dopravit a nemohou ji zajistit ani rodinní příslušníci pacienta, a přesto péče o pacienta ve vlastním sociálním prostředí představuje větší přínos než převoz pacienta do nemocnice. Účelem pracovně lékařské péče je posouzení zdravotní způsobilosti k výkonu jednotlivých povolání. Ta jsou rozdělená podle zdravotních rizik. Registrující všeobecný praktický lékař může poskytovat pracovně lékařskou péči u kategorie 1 bez rizik. U ostatních kategorií poskytuje tuto péči smluvně zajištěný poskytovatel pracovně lékařských služeb, který je svou odborností také většinou všeobecný praktický lékař. Registrující všeobecný praktický lékař může a nemusí být zároveň i poskytovatelem pracovně lékařské péče. Mimo pravidelnou péči existuje také péče nehrazená ze zdravotního pojištění. Patří mezi ní například vystavování posudků na základě prohlídek zdravotní způsobilosti v rámci pracovně lékařské péče, vystavení lékařského posudku o zdravotní způsobilosti k řízení motorových vozidel, k držení střelné zbraně, ke studiu, pro účely komerčního pojištění anebo vystavení zdravotního průkazu pracovníka v potravinářství. Praktičtí lékaři také pro pracovně lékařskou prohlídku u smluvního poskytovatele poskytují výpis ze zdravotní dokumentace a nad rámec veřejného zdravotního pojištění mohou také poskytovat zdravotní péči, například předoperační vyšetření před estetickou operací nebo očkování nehrazené ze zdravotního pojištění a podobně. Praktičtí lékaři ošetřují pacienty s akutními infekčními onemocněními.
Většina těchto onemocnění je virového původu a antibiotika proto proti ním nejsou účinná. Před nasazením antibiotik by měl lékař pacienta vyšetřit v ordinaci, vypomoci si může také point of care testovacími metodami, jako je například stanovení CRP nebo rychlý test na streptokoka. Lékař volí vždy co nejšetrnější antibiotika s co nejužším spektrem účinku. Neuvážená léčba antibiotiky může vést k rozvoji bakteriální rezistence a nežádoucím účinkům. Předpis léků je realizován většinou formou elektronického receptu. Platnost elektronického receptu je standardně 14 dní, výjimkou jsou recepty vydané na pohotovosti, jejichž platnost je do konce druhého dne od vystavení. Všechny předpisy jsou zaznamenány v takzvaném lékovém záznamu, který vede Státní ústav pro kontrolu léčiv. Nevysloví-li pacient nesouhlas se sdílením informací o lécích předepsaných v lékovém záznamu, může praktický lékař i lékárník nahlížet do tohoto záznamu. Informace jsou velice užitečné z důvodu například lékových interakcí, tedy ověření, zda jednotlivé léky jsou spolu vzájemně kombinovatelné a zda jejich společné užívání nemůže pro pacienta znamenat riziko či ohrožení. Také v případě akutního ošetření v nemocnici mohou tak lékaři vidět, jaké léky pacient užívá. V každém případě je vhodné mít u sebe zapsáno, jaké léky užíváte tak, aby každý lékař, který se s vámi v rámci ošetření setká, mohl tuto informaci ověřit. Praktický lékař pravidelně aktualizuje informace o pacientovi a komunikuje s lékaři. Jsou součástí jeho zdravotní dokumentace. Důraz na předávání lékařských zpráv do dokumentace všeobecného praktického lékaře je třeba klást právě proto, aby byla zajištěna co nejkvalitnější péče o daného pacienta. Velkou část péče všeobecného praktického lékaře tvoří prevence. Předcházení nemocí je snazší i levnější než léčba již vzniklých onemocnění. Každý pojištěnec má nárok na preventivní prohlídku u praktického lékaře jedenkrát za 2 roky. Rozsah preventivních prohlídek je dán legislativou, liší se dle věku vyšetřovaného. V České republice realizujeme několik screeningových programů zaměřených na prevenci onkologických onemocnění. Indikujeme kolonoskopii, test na okultní krvácení do stolice, mamografii a screeningové vyšetření karcinomu plic u kuřáků. Významným preventivním opatřením realizovaným v ordinaci všeobecného praktického lékaře je také očkování. Očkování je hlavním nástrojem prevence vzniku infekčních onemocnění. Pravidelné očkování v dospělosti zahrnuje očkování proti tetanu, které je v České republice povinné. Přeočkování se provádí po 10 až 15 letech, u osob starších 60 let po 10 letech a mimořádně také při úrazech. Očkování hrazené ze zdravotního pojištění nebo státem. Mezi tato očkování patří očkování proti chřipce, u osob nad 65 let a u chronicky nemocných, očkování proti pneumokokům u osob nad 65 let a u klientů pobytových sociálních zařízení, očkování proti klíšťové encefalitidě u všech osob nad 50 let a očkování proti COVID-19. Dále je očkování proti specifickým chorobám doporučeno pro některé rizikové skupiny, jako jsou osoby se zaniklou funkcí sleziny nebo se závažnou poruchou imunity. Na žádost fyzické osoby na úhradu pacienta je možné aplikovat tyto vakcíny ve věkových skupinách mimo uvedená rozmezí a dále také očkování proti žloutence typu A, B, černému kašli, spalničkám, zarděnkám, neštovicím, pásovému oparu, papilomavirům, cestovní očkování a očkování proti meningokokům. Je také možné aplikovat více vakcín v jeden den. Je-li pacient na základě klinického vyšetření v ordinaci praktického lékaře shledán práce neschopným, má nárok na dávku z českého systému nemocenského pojištění, takzvanou pracovní neschopnost. Účast na nemocenském pojištění zpravidla u všech zaměstnanců vzniká ze zákona a je povinná. Pojistné odvádí zaměstnavatel. U dohody o provedení práce do výplaty 10 000 korun za měsíc se nemocenské pojištění neodvádí a nevzniká tak nárok na nemocenské dávky. Prvních 14 dní pracovní neschopnosti je vyplácena náhrada mzdy za pracovní dny a odvádí je zaměstnavatel. Od 15. dne za kalendářní dny a je vyplácena okresní správou sociálního zabezpečení.
Ošetřující lékař, tedy nejenom všeobecný praktický lékař, rozhodne o dočasné pracovní neschopnosti, vydá pojištěnci druhý díl rozhodnutí o dočasné pracovní neschopnosti. Informace o vystavení pracovní neschopnosti odchází zaměstnavateli a na okresní správu sociálního zabezpečení elektronicky a ukončuje ji také lékař. Pracovní neschopnost trvá nejdéle 380 dní, takzvaná podpůrčí doba. Pokud ošetřující lékař po uplynutí 180 dnů dočasné pracovní neschopnosti vyšetřením zjistí, že zdravotní stav pojištěnce je stabilizovaný a je předpoklad, že již nebude moci vykonávat pojištěnou činnost, pracovní neschopnost ukončí 30. kalendářním dnem po tomto zjištění a sdělení zašle zaměstnavateli. Občan má možnost žádat o invalidní důchod. Žádá na okresní správě sociálního zabezpečení a praktický lékař zpravidla dokládá svoji zprávu podloženou odbornými zprávami dalších lékařů. V úzké návaznosti na péči všeobecného praktického lékaře funguje také domácí péče, pečovatelská služba. Domácí péče je zdravotní péče o dlouhodobě nemocné, poskytovaná ve vlastním sociálním prostředí kvalifikovanými zdravotními sestrami, jejímž cílem je podpora soběstačnosti, zkrácení doby hospitalizace, zajištění paliativní péče a je hrazena z veřejného zdravotního pojištění. O její indikaci rozhoduje lékař. Pečovatelská služba je oproti tomu sociální terénní služba. Napomáhá seniorům a občanům se zdravotním postižením setrvávat ve svých domovech a zachovat tak vazby na své přirozené prostředí. Hradí většinou žadatel, na její úhradu je možno žádat také o dávky sociální podpory. Příspěvek na péči je jedna z těchto dávek, žadatel se přitom obrací na úřad práce. Klíčovými hodnotami a zásadami praktického a rodinného lékařství formulovanými Světovou organizací všeobecných praktických a rodinných lékařů v roce 2022 jsou péče zaměřená na člověka, kontinuita péče, spolupráce při péči, péče orientovaná na komunitu, rovnost péče, péče orientovaná na vědu a profesionalita v péči. Děkuji za pozornost.